Tak já jsem to spustil a Vojto, poprosím tě, kdybys mi nejdřív popsal, jak to kolem tebe vypadá, kde v tuto chvíli vlastně stojíš. Tak teďko sedím ve stanu v našem, v tom IMG, to je to International Mountain Guide, a je to v tom základním kempu. Jak vypadá base camp? Lidi často hovoří o tom, jak to je už plný, že tam jsou stany postavený jako bary, restaurace, že to už je prostě malé město. Je to pravda? A ne, docela. Já jsem teďko akorát přišel, NIMS tady má teďko základnu jako dost velikou a má tam stan, takový ten dom. A tam měl teda espresso mašinu, ale to je tak jediný. Taky jsem byl Taší, tady má, to je ten Seven Summit Tracks. Ten má taky jako ty domy jako s jídelnama, ale i by tady byly restaurace, takový to vůbec ne. Jako to je úplně nesmysl. Ten Everest Camp, já jsem tady poprvý teda, ale co jsem tady bavil s těma, co tady už byli, už tady jsou po 20 let, tak dnes, letos, Everest Camp je velice malej. Loni tady bylo 450 horolezců, který leze na Everest. Letos je jich jenom 220, takže víc než polovička vlastně, trochu méně než polovička. Takže Everest Camp, podle mě, já jsem vždy to úžasný, protože já jsem zase slyšel, jak to je špinavý a to, tady není vůbec žádný bordel, všechno je uklizený, opravdu úplně, úplně prestižní, jako ten camp je úplně mě to ústředka úplně uchvátilo. Jako nemohl bych říct, že to je jako, je tam nějaký luxus, tady je, jako ten Climbing Seven Summits, ty mají takový ty luxusní stany a takový, ale jako restaurace nebo espresso bar nebo nějaký, jak jsem slyšel o tom, že tady byly bary a takový, tak to vůbec neexistuje, ne? Jaké jsou vztahy lidí mezi sebou? Je tam konkurence nebo spíš spolupráce všech spolu? Já jsem dost překvapený, jako tady vidíš obojí, je tady nějaká ta spolupráce, ale už je taky viditelná ta konkurence, jako mezi sebou, jako tady to vidím to ten NIMS a the Climbing Seven Summits and Seven Summit Tracks and Abramov. Oni dost nespolupracují, oni jako opravdu jsou už jako dost izolovaní. A já nevím, jestli to je tím, že ten COVID jako to dělal, že oni nechtějí, aby mezi sebou lidi jako opravdu minglovali, protože nechtějí, aby ten COVID se jako tady zase ujal, ale myslím, že jako takový, že jako kšeft, jako takový, jako business, že jako dostal do takový situace, kdy opravdu jsou v kompetenci, no a že to nějak, to kamarádství není dost jako vidět, že opravdu to je dost velká izolace od nich. Jaký je tvůj cíl a jaký je tvůj program? Co už máš za sebou a co tě čeká? Takže první, co jako já tomu říkám, ten flat, takže to ten track do toho základního tábora, což trvá 12 dní kvůli aklimatizaci. To mám za sebou. Pak je aklimatizovaný výstup na horu Lupče, což je 21 600 stop, což je nějakých 6 100 metrů. To jsme udělali akorát včera a dost rychle. A normální čas je 5 hodin, já jsem šel nahoru dolů za 3 hodiny. Takže se cítím velice dobře. To mám za sebou. No a teďko už začínáme a příští. Takže dneska vlastně je neděle už tady a v pondělí lezeme poprvé na Kumbu Ice Falls. To je jenom taková zkouška přes ty žebříky, že jo, a tak do polovičky. A to následuje den odpočinku a pak je to den, kdy se leze až do prvního kempu a zase se zpátky a pak zase den odpočinku a pak se leze do prvního kempu, spí se tam. Druhý den se vyleze do kempu 2 a přijede se zpátky do jednoho, spí se znova, pak se zase vyleze do 2, spí se tam 2 noci a sleze se dolů. To je první kolo. A pak se zase opakuje. Druhý kolo, to je do prvního kempu spát, do druhého kempu spát, do třetího kempu, jenom dojít, jít zpátky, spát v druhém kempu, jít do třetího kempu a spát tam celou noc, sejít dolů do základního kempu a pak máš ten, co tomu říkají, ten odpočinek, to je asi 5-6 dní, mezi tím, než se dostaneš na tu, co tomu říkají, ten vrchol rotace, ta summit rotation. A mezi tím lidi většinou někam jezdí dolů, jako dobít z kyslíku, ty Rusové s tím začali, lidi řekli, že se musíš první dotknout trávy, než se dotkneš vrcholu. A v tom smyslu je, že vlastně to tělo po takové aklimatizaci je dost jako zničený, a takže hodně lidí lítá do Katmandu,
jsou tam 3-4 noci v hotelu a jenom spějí, jedí a pak přijedou zpátky a jdou vlastně na ten finální výstup. A to tělo by se mělo jako rehabilitovat v tom dostatečném kyslíku a jídlem a spánkem, protože tady se spí docela dobře, ale pořád to je v tom stanu a pořád je tady zima a pořád to je v těch 5360 metrech. Takže jako to tělo, i když se na to zvykne, ale jako nic se třeba tady nehojí. Tady třeba někdo už má se říznul takovým malinkým nožičkem, jenom takový malinký říznutí, ale furt je to odevřený, už je to 2 týdny, jo. Takže to pro to tělo to je dost jako, je to jako nářez pro to tělo tady být vůbec jako takový základní kempu tak dlouho. Já jsem tě viděl, když jsme spolu šli na Vinzon a vím, že máš naprosto fantastickou kondici, že jsi v perfektním stavu. To, jak jsi popsal, jak rychle jsi vystoupal na Lobuče, to je taky úžasná věc. Ale cítíš se unavený? Je to prostě ta nadmořská výška, i ten zápřah je cítit, je znát? Samozřejmě, když jsem lez na Luboče, tak normálně úplně ze začátku, jako já jsem začal jíst, bylo to asi 3 hodiny ráno, a jenom já a ten můj šerpa a začali jsme jíst a normálně úplně ze začátku si říkám, pane bože, já nemůžu dejchat, jo, a nevěděl jsem vůbec, čím to je, a zkrátka strašně pomalu, ale člověče tak v polovičce najednou, a to šlo, najednou dechání přišlo, nohy přestaly bolet a začal jsem jíst strašně rychle a ten šerpa mi říkal, že to je úplně normální, že zkrátka to tělo si třeba zvykne na určitou aklimatizuje se do určitý výšky. Ale pak najednou, když začneš jíst hodně rychle, tak to tělo neví, co se vlastně děje a začíná uspořávat ten kyslík jenom pro ten mozek a proto nohy začnou strašně bolet a strašně těžko se dejchá. A jakmile to tělo ví, že všechno je v pořádku, to znamená, že zpomalíš, tak všechno se rehabilituje. A to je technika, kterou jsem neznal a to je strašně důležitý to vědět, že jo. A pak jsme došli nahoru, my jsme předešli, před náma byli asi 2 skupiny lidí, kteří odešli hodinu před náma a my jsme je předhonili, než jsme vůbec před vrcholem, ještě daleko před vrcholem jsme je předešli. A, takže já jsem se cítil velice dobře, při sestupu velice dobře, ale člověče, pak se vrátíme z Lobuše, vyjdeme s tém, já se cítím velice dobře, jsem v základním táboře, ráno se probudím a jdu takový malinký kopečka jenom sem k té jídelně a zase nemůžu dechat, jo. Je to, zkrátka furt pryč to tělo dělá takový ty výkyvy, že si říkáš, tak už jsem na to připravené, ne. To tělo a ten mozek jako snaží se komunikovat a nevidí, co se vlastně děje, jo. Tak se nějak cítím, že jako to tělo říká něco tomu mozku a ten mozek říká, ne, já nerozumím, jo. Ale to jsou takový výkyvy, třeba teďko, já jsem akorát šel přes celý kemp až k tomu Icefall, to je taková, já nevím, tak 2,5 kilometru a je to pěkně nahoru a cítím se úplně perfektně zase, jo. Takže to jsou ty výkyvy a když se mluvím s těma horolezcema, tak všichni říkají, to je to samý, to je přesně, co se děje, jo. Takže se vůbec neboj, jako dělej, co máš dělat a zkrátka neboj se, co to tělo ti říká, to si zvykne. Takže jsou to takový výkyvy, kdy se až děsí, říkáš si, pane bože, co se se mnou děje, já to nezvládnu a pak jsou zase dní, kdy si říkáš, já bych tam vyběh hnedka, že jo. Mm-hmm. Pokud se nepletu, tohle je tvůj 7. vrchol ze 7 vrcholů 7 kontinentů planety. V čem je to jiné? No, tak tohle to je 6. protože já musím... Povídej, tohle je 6. co tě ještě čeká? A Carstens Pyramid v Papau. A když se srovnají ty předcházející hory, těch 5 vrcholů, které máš za sebou, jako je právě třeba Denali, která bývá označovaná za hodně obtížnou, v čem je teďka pobyt pod Everestem na příprava na výstup jiná třeba oproti tomu, co si očekával? A i oproti těm horám, které už máš za sebou? Tak určitě ta výška, že jo. My těch 8000 nějakých 580 metrů, nebo co to je, tak to nemá úrovně nikde a to je postrach všech. A technicky Everest není technický. Všude to jsou ty fixed lines, to znamená ty lana jsou upevněný a takže to jako technicky to není, ale jde to o to, jestli si člověk zkrátka, jestli to tělo, jestli dokáže donutit tělo si zvyknout a dojít na ten vrchol. Samozřejmě kyslík hraje ohromnou roli, že jo, a kolik ho používáš a jak rychle jdeš, to všechno vlastně znamená, jestli na ten vrchol dojdeš. To je jediné, co mám v hlavě, jako konzumace kyslíku, rychlost výstupu a bude to tělo na to připravený, že jo. Ale technicky se neobávám toho,
toho Everestu. Co já mám připravený vlastně je, že dělám obě hory. Takže já mám připravený vlíz na Everest, pak slíz dolů do čtvrtého kempu, vyspat se pod kyslíkem a přejít na loce a vyjít nahoru na loce a pak zpátky do druhého kempu. To je můj plán. Jestli se to povede, to všechno uvidíme na počasí a to jak se budu cítit. Kdy zhruba by měly být tvé vrcholové dny, abychom mohli si když tak říct, tak teďka někdy? To okno toho výstupu mělo letos být někdy mezi 13. květnem a 20. květnem. Tak to předpokládá, jo? Takže my se připravujeme na ten 18. 17. květen. To je moje příprava. Ale je to vlastně plus minus 5-6 dní, že jo? Poslyš to, já ti musím říct na to, jak se všude píše a mluví o tom, že už jako Everest vyleze v podstatě každý, že ho tam případně vynesou a vytáhnou, tak to, co popisuješ, zní hodně jinak. To zní jako, že to je dost velká dřina a že to vyžaduje hodně velké odhodlání a mít hodně natrénováno. A samozřejmě, a je taky, ale že jo, jsou různý druhy výstupu. A oni tomu říkají ten hybrid, to znamená, že přinesou hodně kyslíku a to, několik šerpů, ale i při tomhletom všechnom zařízení, když člověk na to není připraven, když nemá tu kondici, když nemá tu vůli v hlavě, tak se nahoru nedostane. Jo. To je blbost, že by jako každý mohl vylíst nahoru. Je to přístupní hodně lidem? Samozřejmě. Ale že by každý mohl vylíst nahoru, to s tím bych nesouhlasil. Skvělý. Já ti mnohokrát děkuju za to, že jsi udělal čas, že jsi měl trpělivost, abychom tady bojovali s proměnlivým spojením a držím ti palce, zlom vás, hodně štěstí. Díky, Petře. Určitě budeme... Doufám, že to spolu oslavíme v Praze. Těším se na to a určitě bych s tebou rád byl ve spojení, abychom pak mohli dál přinášet informace, jak budeš postupovat a snad, nechci nic zakřiknout, snad pak budeme mít i zajímavé informace o tom velkém plánu, jak přejít přes obě hory. Ano, ano, přesně. Já ti budu zkusit informace dávat. Doufám, že ten satelitní telefon, že bude... Jo, ten satelitní telefon pracuje velice dobře, když je modrý nebe, ale že zataží, no tak to tak dobře nejde, ale já to zkusím, já ho sebou budu mít, jinak jako na tom prvním, druhém kempu a já ti sem tam můžu zavolat a když to vemeš, tak můžeme mi mluvit a dám ti nějaký krátký informace nebo nějaký zajímavosti, které se stanou. Skvělý, budu moc rád, měj se krásně, zlom vás, ahoj, Georgi. Taky ahoj, ahoj. Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy